Ano, hej, ty pečku nebo co, hej, pojď sem, Miro. Jako to se tady vyslyšej, co? Hej, to je dobré svík. Začni řvát, vole, úplně. Dělej. Dělej. Dělej a zaspi si noza úplně do sebe. Ameriku. Ty čo, to nic nedělá. Hej, nesmí se nadechovat znova. Ameriku. Hej, to nende. Starky to nende, vole. A to mě začni řvát úplně. Zaspi si noza úplně do sebe rovnou do plic, vole. Jo, dobrý. Tak říká, pojď sem, co peš? Hej, to je dobrý, že se úplně To už je málo, vole, úplně. Další, vole. Čau. Miro, Dominiku, ty kakate. Hej, nevypouštěj to. Hej, to jsi posral. Co mám udělat? A začni řvát, to úplně začni řvát. Normálně do plic. Hej, úplně začni řvát, ty piče. Dělej. No, dělej. A já začnu řvát, že? Dobrý, dobrý. Dobrý, hej, Dobrý. máme to doma. seš piča. A řví, dělej. Hej, dejme poslouchej. A opět začni zpívat něco, vole. Hej! Oko, vole. Hej, to prostě nejde. Máš cigaro, máš tam prdá. Dej pivo. Dobře, dej to sem. Co říkal? Hej, to už nejde, toho bylo málo. Tak mám já. Hej, to prostě neslo, jak to řval. Počkej, vole. Hej,